Požádňu to Skotovi. Ano. U telefonu dolejší. Ano. Hodí v novým závodě u ČKD. Ano. Tento pořad jsme chtěli původně nazvat Konec dobrovolných hasičů v Čechách. Ale nakonec jsme se přiklonili k názvu mnohem optimističtějším. Neboť zase jednou vyšlo najevo, že šedá je teorie a zelený strom života. Skutečně, ani ne minuta. Člověk by tomu nevěřil. Zkrátka profesionálové. Novým Československem obchází, nebo spíše prochází, vlna profesionalizace. Někdy s puncem skutečnosti, jindy spíš zbožného přání. Jednou z dobré vůle, po druhé spíš jakoby ze zlomyslnosti. Zásahy přímo do černého i obligátní vylévání špinavé vody z vaniček spolu s koupajícími se dětmi, jak si zprůměrňují účinnost všech pokusů. Profesionalizujeme armádu i celé sportovní týmy a tak jistě nezůstanou bez povšimnutí ani všelijaké ty záchranné služby, dobrovolné hasiče nevyjímaje. A divíte se? Dobře vycvičený, vystrojený a vyzbrojený profesionál zastane přece mnohem větší kus práce. A jaké je na něj spolehnutí? Profesionála si lidé váží, obdivují se mu, tleskají mu, hýčkají jej. Zkrátka je středem pozornosti. Konečně známe to přece z filmů nebo z kopané. První dobrovolný sbor hasičů v českých krajích založili občané velvarští. Stanovy tohoto sboru schválilo CAK místodržitelství 7. května 1864. V zápětí vznikají sbory v Mělnice, Voticích, Klatovech, Benešově, Novém městě nad Metují, Kutné hoře, Kroměříži. Během 10 let jsou hasiči druhou nejpočetnější dobrovolnou organizací u nás. Hned po Sokolech. Ještě před první světovou válkou můžeme v Čechách, na Moravě a ve Slezsku najít hasičský sbor téměř v každém městě, v každé vsi. Října 1918 vzniká Československá republika. Necelý rok poté představuje Česká hasičská jednota 4271 sborů a přes 118 000 členů. Možná, že už tehdy vzniká lidové rčení, nakonec se stejně všichni sejdeme u hasičů. Není divu. Právě hasiči bez rozdílu vyznání a politického přesvědčení plnili často v mnoha místech, dokonce i v těch nejzapadlejších, funkci motoru společenského dění. Samozřejmě kromě toho, že hasili a pomáhali postiženým při živelných pohromách podle řádných ustanovení a předpisů. Nakonec však i ten nejlépe udržovaný, nejlépe vycíděný motor je třeba vyměnit. I tu nejkrásnější stříkačku je třeba se slávou odvést do muzea, k obdivu staromilů i k poučení školní mládeže. Nebo potichu zatlačit do staré stodoly pro potěchu pavoukům. Kdeže jsou staré zásluhy, nablízkané kohouty a přesky, bujaré tancovačky a hrdinská vyprávění? Thank you.
Dobrovolní hasiči v českých zemích přežili zaručené recepty nacistických i komunistických teoretiků. Přežili rakousko-uherské mocnářství i dvojí okupaci střídavě svobodného a střídavě osvobozovaného Československa. Přežijí rok 2000. Právě se připravuje nový zákon o požární ochraně. Mohlo by se docela dobře stát, že dobrodění, kterého se členům sboru dostalo návratem poctivého názvu hasič, výměnou za významově problematického požárníka, může být dobroděním posledním. Ať děláš, co děláš, pokrok nezastavíš. Hasiči musí být na místě ještě dřív než sanitka, dřív než policie. Rozhoduje prvních 10 až 15 minut. Hasiči tady nejsou jen kvůli požárům, ale také kvůli velké vodě, technickým a průmyslovým haváriím, také otevírají byty, odtahují auta, odstraňují padlé stromy přes cestu. Hasiči prostě musí být všestranní záchranáři, často bez patřičné výstroje i výcviku. Plní přání zákazníka. Profesionálové dokáží i věci nemožné. Ostatně od toho jsou profesionálové. Všechno přání nedokážeme splnit, ale snažíme se co nejvíce toho splnit, protože nemáme ani na všechno vycvičené příslušníky. Já si myslím, že tedy v tom případě asi by to bylo v nějaké spolupráci s jinými institucemi. Chtělo by to dát do činnosti záchranný systém, který je ve světě zcela běžný. U nás zatím s tímto záchranným systémem vlastně začínáme jenom na ukázkách. Můžu uvést takový příklad. Vyjeli jsme k požáru do vojenského prostoru, kde hořel les a zásah jsme tam prováděli sami, i když vojáci, kolem stovky vojáků bylo vedle nás a ty by vlastně celý vznik požáru mohli utlout čepicemi. Takže to je jeden takový příklad neexistující spolupráce v záchranném systému. Vlastní požární techniku mají, ale jsou tam problémy s vycvičením, vlastně i s povoláním té požární techniky. A potom kdo dá rozkaz? Hlavně kdo dá rozkaz, protože rozkazy musí dávat někdy až na Ministerstvu národní obrany. Jednotný nebo také komplexní záchranný systém, to znamená dokonalou součinnost všech záchranných služeb, které u nás působí. To znamená i dohodu nejméně 5 ministerstev, to znamená nový zákon. Dá se to vůbec v našich podmínkách zvládnout? Zatím, jak se zdá, to nedá spát spíš lidem dole. Tady už se od propagačních akcí pomalu dostávají k praktickým výsledkům. Snad o ně bude zájem. Vida, není to s těmi profesionály tak horké. Kdyby teď někde na Šumavě začal hořet pěkný kus lesa, asi by byli vedle. Tak jak jste daleko s přípravou, co tomu ještě schází? No tak teď bychom potřebovali v první řadě provést ostrý zásahy, to znamená zásahové lety v rámci ověřovacího provozu, který máme teda domluvený se západočeskými státními lesy Plzeň, kteří si teda tyto zásahové lety objednali. No, bude to v rozsahu 10 zásahových hodin, to znamená, že bychom na případný požár prováděli několik letů, tak abychom teda zjistili parametry, které jsme sice předtím nějak naměřili, ale ve skutečný zásahu akci jsme ještě nebyli. Tohle ovšem všechno potřebuje taky spoustu peněz, ne? No, peníze jsou zapotřebí a do budoucna by to ale reprezentovalo legislativní zajištění v rámci teda republiky, aby se sjednotili názory jednotlivých ministerstev. Prostě chtělo by to už dát konečně dohromady jednotný záchranný systém, že? Domnívám se, že určitě. Dobré a spolehlivé informace jsou podmínkou jakékoliv složité a nákladné spolupráce. Počítač je sice lacinější než letadlo, ale dokáže divit. Samozřejmě s dobrým operátorem a programátorem. Tenhle umí oboje. Nechybí mu ani chuť vymýšlet, chybí mu byt. Město preferuje vojáky, zdravotníky, policisty.
Hasiče ne, ani ty profesionální. Jak je vidět, komplexní záchranný systém nefunguje v mnoha směrech. Co by vlastně ten počítač měl umět? My potřebujeme ten počítač poskytovat rychlé informace potřebné k výjezdu. Znamená, jak informace přímo pro velitele zásahu, který výjíždí s jednotkou, tak i pro dispečera, který tady plní potom funkci operačního důstojníka. Takže my jsme potřebovali, aby ten program dokázal skutečně ve velmi krátké době do výjezdu jednotky poskytnout informace o trase výjezdu, o nebezpečných objektech, nebezpečných látkách v místě zásahu, o vodních zdrojích a nejdůležitější telefonní číslo. Takže jsme potřebovali, aby ten velitel zásahu měl s sebou, aby to mohl už po cestě věděl o těchto nebezpečích. A dál bychom potřebovali, aby to byla trasa výjezdu, včetně respektování objížděk. Zatím jsme to získávali z kartotéky, z jednotlivých karet, tyto informace, tak tenhle ten systém se zdá být dostatečně rychlý, protože od přijetí zprávy po vytištění příkazu k výjezdu se ten čas pohybuje kolem 30 až 40 sekund, což by nám zatím mohlo vyhovovat. Rozdělit práci, zjednodušit, zdokonalit, urychlit. Rozhodujících je prvních 10 až 15 minut. Co kdybyste dobrovolným hasičům nechali jenom takové ty preventivní prohlídky? To by určitě došlo k rozpadu dobrovolné požární ochraně, protože ty hasiči potřebují ty stříkačky, ty auta, ale nejenom ty staří hasiči, ale i ty mladí, ty začínající. Jak potřebují? Myslíte, že je to těžší nějak? Je to ten smysl, to hašení požáru je teda přednostní, vždycky má takový vrch. Až teprve ta prevence je potom to druhý, i když by to mělo být obráceně. Tahle Mercedeska má rodný list z roku 1944. Dodnes výjíždí k ohni, když je zapotřebí, díky dobrovolnému nadšení a zlatým českým ručičkám. Je však slyšet i jinou písničku. Ty velké Tatry jsou do terénu až moc velké, vysoké, neohrabané a když jsme vezli domů novou výsuvnou plošinu, dvakrát nám cestou vytekla kapalina z hydrauliky. A pak je to všechno dvakrát, třikrát dražší. Tohle jsou ovšem stesky veskrze profesionální. Tedy další body pro dobrovolné hasiče? Myslím, že hasiči, jak v naší obci, tak jistě na každé vesnici, udělali hodně práce. Ta technika, která se musí udržovat, zabere hodně času. A kdyby se všechno takový, ty věci měly platit, myslím, že by to stálo asi hodně peněz. Já nevím, u nás v Dešenicích teda vyjíždíme k požáru, tak myslím tak dvakrát za rok, nebo někdy jednou a někdy dvakrát požáru, jinak jsou to taky nějaké zásahy technického rázu. A pokud teda vyjíždí naše družstvo k požáru, tak veliteli, za jak dlouho vyjíždí tak? Je to tak 5 až 3 minuty. 3 až 5 minut, tak. Na ten první zásah, že když ty lidi tady dělají v místě v tom sádním statku, že jsou na dosah, takže než přijde o ty Klatovy, tak to je nejméně půl hodiny. A my se opravdu během těch 5 minut sejdeme a vyjedeme. A myslíte si, že vůbec někdo má právo rušit takovouhle dobrovolnou organizaci? Někdo jiný než vy sami? Já si myslím, že ne, že by mi rozhodovat o tom ty členi, ty lidi v té obci nebo u těch hasičů vlastně. My dobrovolné hasiče potřebujeme, protože náš okres je velký, a můžeme říct, že naše spolupráce s dobrovolnými jednotkami je na dobré úrovni. Nemůžeme stihnout celý okres, to znamená, že do Sušice máme dojezdovou dobu 45 minut, dále potom do té centrální Šumavy je to dalších 30 kilometrů, to znamená nejméně dalších 45 minut. A jak už bylo řečeno, účinný zásah je od těch 10 do 15 minut. A hlavně potřebujeme potom velkou sílu, to znamená dostatek hasičů, dostatek techniky, aby ten vzniklý požár nebo ten rozvíjející se požár jsme mohli snadno uhasit. Protože těch pár lidí našeho útvaru by to určitě samo nezvládlo. Kdyby za vámi někdo přišel a řekl vám, zrušíme dobrovolné hasiče, co byste mu řekli? Že je vůl. A co byste mu řekli vy? To samý, ať se to jde zkusit sám teda. No bylo by to špatný, ne? Proč by to bylo špatný? No, proč? No. Bylo by to špatný, no. Co tomu říká velitel? No, vy myslíte, že ty z povolání na všechno stačí? No, já si myslím, že ne, ale na mě tolik nezáleží. Co si myslíte vy? Že ta dobrovolná činnost, která je v
tom rozsahu, jaký dělají tuhle ty lidi, z lásky k vlasti a zadarmo, to se nenechá žádnýma penězma vyhodnotit. A myslím si, že by to byla ta strašná chyba, to ten základ, takový ten tvrdý kádrový základ rozpustit. To by asi těžko někdo zodpověděl. Sledujete cvičný výjezd tří dobrovolných hasičských sborů 15-tisícového města. Nejstaršímu z nich, sboru dobrovolných hasičů Solo Sušice, je 115 let. Slavný sbor. Představte si, že jeho členové vyrábějí hlavně zápalky. Rozhodnout, kdo je amatér a kdo profesionál, je někdy velmi ošidné. Posuzovat mohu na základě dovedností nebo pravidelného platu. Nebo obojího. A tak je někdy opravdu těžké určit, kdo je kdo. Jak se zdá, stáří nevadí, tradice nesvazuje. Prosím, je to jen cvičný výjezd, o nic nejde. Ale když jedou na ostro, co jim vadí? Co je svazuje? Teď na to není čas, ale až zastaví, zeptám se. No tak jednak jsou to zvědavcí, potom jsou to lidi, kteří obsazují telefonní linky, až u nás prvopočátku je absolutně nutné spojení. Jsou tady ve vesnicích ještě dneska manuální ústředny a máme problémy dostat se přímo teda do té vesnice, aby jsme zjistili, co se tam děje a co vůbec, jaká technika tam má přijet. Dostáváme zprávy opožděný a dostáváme zprávy neúplný, strohý prostě, že tam něco jenom hoří a my tam třeba vyjede celá požární jednotka tady ze Sušice a pak se zjistí, že je to třeba jenom mezička nebo nějaký kupka sena, nebo... To, když jedete takhle někam, oni potom, když se jdete na tu Šumovu nahoru do těch úzkých silniček, jo, a jdete tady s tou velkou, s tím velkým autem, tak když vidíte západní Němce, tak ten by byl schopný spadnout do pangejtu, jo? Ten to vidí prostě, ten by se uděl... Náš, ten vás ještě před děde v Zátočině, ne? Aby tam byl dřív, protože jsou takový lidi, že jezdí za námo ze Sušice, kde hoří, aby to viděli, tak ještě vás předjíždí, ještě na vás troubí, jste mu hnuli, ne? Sušice je město odkázané na dobrovolné hasiče. Nestačili jsme zjistit, jestli to počítá k přednostem nebo ke ztrátám. Spíš jsme měli dojem, že o tom zatím příliš neuvažuje. Pro jistotu. Konec konců některými preferencemi není u nás rozmazlován ani hasič profesionál. Vedle dvou profesionálních sborů má Klatovský okres 252 sborů dobrovolných. To je přes 10 000 členů. Někteří jsou výkonní, jiní statují, ale tak už to bývá v dobrovolných organizacích. Bez některých by se však okres neobešel. Ale kde na to pořád brát? Vysílačky, auta, cisterny, žebříky, počítače, nafta. Státní dotace? Sponzoři? Dobrovolní hasiči se vrací k osvědčené formě financování. Zakládají znovu hasičskou vzájemnou pojišťovnu. Na našem okrese jsme v současné době skončili s upisováním akcí, protože hasičská vzájemná pojišťovna, která bude znovu otevřená, bude jako akciová společnost a akcionáři se na tom budou podílet. Možnost nákupu akcí byla dána sborům dobrovolných hasičů a jednotlivcům, to znamená hasičům. No, na našem okrese jsme končili s tím, že hasiči, sbory dobrovolných hasičů a jednotlivci skoupili 420 akcí. Kolik musí jeden sbor skoupit akcí? No tak sbor, pokud chce mít pojištěný členy proti riziku, tak minimálně dvě akcie. Pokud teda skoupí jednu, tak nemá pojištěný sbor, ale má výhody jenom z pobírání dividend. Kolik stojí jedna akcie? Tak jedna akcie stojí 1 000 korun. A kolik se zatím přihlásilo lidí? Jednotlivci skoupili akcie za 58 tisíc, ostatní složili sbory dobrovolných hasičů. A ještě jednou nesčetněkrát opakovaná, tradiční, i když stále moderní otázka, kde na to berete? Je povinností města zabezpečovat prostředky pro požární útvary a dále zabezpečovat požární ochranu vůbec i ochranu při haváriích a katastrofách. Je to uloženo zákonem. A užívá se k tomu prostředků z rozpočtu jak města, tak okresu, ale také spolkové země. Jak jednoduché a vyčerpávající. Odpověď tentokrát v němčině, protože se právě nacházíme v 11-tisícovém Cvízlu ve svobodném státě Bavorsko. Cvízl je pouhých 12 kilometrů za naší státní hranicí. A tohle je pan Helmut Kilian. Ano, ten v tmavší uniformě. Poslanec, významný obchodník a podnikatel,
a také přeloženo do češtiny starosta městského sboru dobrovolných hasičů. Pardon, tady požárníků. Jsme ve Cvízlu především kvůli spolupráci, která nezná hranic. Ich kann mir zwei Bereiche vorstellen. Erstens einmal auf dem Katastrophenschutz. Z hlediska požární ochrany znamená otevření české části Šumavy turistickému ruchu i pravděpodobné zvýšení nebezpečí například lesních požárů. Na ten okamžik bychom měli být připraveni, vybaveni i vycvičeni. Měli bychom vypracovat společné poplachové plány. Měli bychom dát dohromady jednotné mapy. A pak také uspořádat společná cvičení. Takhle o tom já uvažuji. Spolu s klatovskými požárníky už jsme to také navrhovali přednostovi okresního úřadu v Klatovech. Pan Kilián velel v 69. hasičskému sboru ze Cvízlu, který zasahoval na našem území v Železné Rudě. Hořela budova vedle kostela. Bavorští požárníci jsou dodnes pyšní na to, že pomáhali zachránit naši významnou kulturní památku. Byla to na tehdejší dobu nezvyklá a vlastně pro příštích 20 let i neopakovatelná akce. Od ohně šli všichni společně hasit žízeň do české hospody a na to se jen tak nezapomíná. Letos koupili požárníci ze Cvízlu zásahový vůz pro chemické havárie. Prostě myslí to s tou ekologií vážně. A představte si, nabídli klatovským kolegům, že s tím vozem budou výjíždět i do jejich okresu. A že jim jej dokonce na několik dní půjčí, bude-li třeba. Rozhodli se také pro výcvik společné osádky. A to prý nejsou profesionálové, jsou jen dobrovolní. Všechno nasvědčuje tomu, že ani u nás to dobrovolní hasiči ještě nemají spočítáno. Zatím totiž nemáme ani na jejich slušný pohřeb. Tento pořad jsme chtěli původně nazvat Konec dobrovolných hasičů v Čechách. Ale nakonec jsme se přiklonili k názvu mnohem optimističtějšímu. Vypadá to totiž na spoustu práce pro dobrovolné i pro ty z povolání. Minimálně do roku 2000.